Dámy a pánové, já pozvu další dva hosty, kterými jsou Petr Reidinger a Marek Šimon. Já jsem vám přinesl limitovaná edice 50 kusů divadla Járy Cimrmana, kalendář. A tady je taky ze zahrádky. Taky ze zahrádky. Jablíčka. Jablíčka. Skřiničné. No jo. Ježíš, děkuji, no to budu vypadat. Já musím, takhle se posadíte, jo? No, takhle je to šikovný, no. Jako na koni. Petr Reidinger, Marek Šimon, členové, mladší členové divadla Járy Cimrmana. V podstatě takový ten nejmladší vrch, když nebudeme počítat takový ty mladý kotky a tak. Ono, já už jsem teďka šestý nejstarší, jak to ubejvá. Petr zůstává pořád nejmladší, tomu nikdo neveme, že jo, ale z té špičky, jak ubejvají ty kamarádi, tak já už jsem šestý nejstarší, takže už to není tak ta nejmladší generace. No. Jo, pravda, tam chodí už teď ty herci a to už není ono. No nicméně, teďko bude zanedlouho dokument Cimrmani zblízka. Kdo chvilku močil, když močí ho podál. My můžeme se podívat na ukázku z dokumentu, který je dost vaše práce. Marek Šimon, kterému v divadle neřekne nikdo jinak než Mareček, je v divadle Járy Cimrmana od roku 1984. Začínal jako kulisák, dnes je z něj kmenový herec. Před pár lety vzal do ruky kameru a začal točit všechno kolem sebe. Prosím tě, co jsi to koupil? Stejně z tebe nic nebude. Chtěl bych, aby to bylo vidět, jak jsou všichni spolu rádi. Celý život. Takhle to vypadá v zákulisí? Vypadá, opravdu, no. Všichni takhle se tam máte rádi. Máme se opravdu rádi a těšíme se na sebe vždycky. Jo, to bylo slyšet, to bylo slyšet. No. A mimochodem, vy jste někdy říkal, že víte, kdy se měla kamera zapnout a kdy se měla vypnout? Kdy netočit? Kdy netočit? No, jasně, tak když je potom třeba se vyprávějí nějaký vtipy a jeden už by byl třeba nějaký, který by neměl být zveřejněný, tak já tu kameru zaklapnu a už se smějeme jenom v soukromí, no. Není tak to zaznamený. Ne, radši ne. Tady nejsou, tady vzít, kamery jsou zaklapnutý. Jo, jo. Ne, opravdu, radši. Vy ho znáte? Ne, my to nesmíme říkat. Nesmíte ani naznačovat? Ne. Ne. No a tak jako možná bude druhý díl, jsem slyšel. Možná bude, jestli tenhle ten bude mít trošku úspěch, tak na to má velkou zásluhu Filip Nesládek. Pravda. Z Českých Budějovic. Režisér a dotočil to i dělal ty rozhovory a dal tomu vůbec celý takový kabát, že se to dá zveřejnit. Já jsem byl vlastně jen takový držák na kameru a měl jsem to štěstí, že jsem vlastně byl přítomen těm situacím, které tam nastávají. No, některý jsem si vymyslel, protože Cimrman je fikce, takže tam bude i fikce trošku. No fikce, ale navíc je prý v Čechách rozšířenější, než kde který člověk jako třeba Dvořák, Jirásek, Soudružka Němcová a podobně. Tak to je pravda, no, ale přesto. Má víc památníků? To ano, to je pravda, ještě stále nový přibývají ty památníky, no. Což je nádherný, že my Češi máme největšího Čecha vymyšlenýho. To je, no. Myslím, u nás jako svědčí dost. Ale vy jste spolu hráli už poměrně dávno, nebo v televizi. Já tady mám takový ukázku z jednoho seriálu, kde jste si zahráli spolu. Jo. Jak vožili při těch holkách. To byl takový cimrmanovský seriál. Že tam hrálo spousta lidí. Honza Hraběta tam hrál jednu z hlavních rolí. Je děkujeme moc krát. Jak jste se k tomu dostali? Já ani nevím. To byla nějaká produkční kamarádka, ne? Kamarádka produkční, která vzala na kamerové zkoušky a šlo nám to, takže jsme dostali, to je jediná, co jsme tam mluvili v tom seriálu. Tak jo. Jsme se osvědčili a dostali jsme tohle. Měl hodně ten seriál. No. Ale nám to stačilo tohle. Tam měl ještě svoje lahváče, jste musel vyndat. Jo, oni produkce nebo ty rekvizitáři neměli lahváče. A Marček měl kufru. Já jsem měl v kufru v autě lahváče. Jsi natáčení seriálu. No, protože to byly kopáči. České televize. Ano. Musel z peněz daňového poplatníka přinést vlastní lahváče. Vlastní lahváče. A pak já jsem si je odnesl, ale zase. Takže se nepoužili. No. A ještě to bylo hezký, protože jak tam jako pískáme my, tak ani jeden z nás neumí pískat.
takže... Vy jste dostali... No ne, my jsme ne herci, my jsme nestudovali, že jo? Tak... Jsme se naučili pískání. Tak z nějaký rekvizitář, který to uměl, tak my jsme dělali jako, teď pískáme a zapískal. To byli dabovaný. No. Vás přepískali, jo? U vás se to už učí v prvním ročníku na damu, no, ale my jsme to... Ne. A já jsem taky hrál učitele snowboardu a neuměl jsem to snowboardovat. A jak to dopadlo teda? No, zahrál jsem to skvěle jako vy. A jo. A pokud já vím, vy jste se prý narodil přesně 9 měsíců poté, co byly založeny od divadla Jary Cimrmana? Ano, myslím, že co byla premiéra aktu, takže ta byla nějak kdy 4. října 67 a já se narodil 4. července 68, takže přesně 9 měsíců potom. Když přišli z premiéry rodiče, tak... No, oni tam asi nebyli, ale tak nějak... Ale je to zajímavý, ne? No, že to takhle vyšlo na jednu. Náhodou. Tak... A den. Přesně. Rodiče se vrátili takový rozhodnostně, říkají, to se bude chlapci líbit. A vy jste se ale k tomu taky dostal přes bratra, přes kazetu. Taky, no. Cimrmanů. Ano, ano, brácha mi koupil kazetu, kde si takovou tu audio, to už dneska asi lidi neví, co to je, ale hrálo to jako audio. A byla to pohádka, dlouhý, široký a krátkozraký. To je zvuková kazeta, no. To... Spotify to jsem, pro bloomery, no. To jsem si vlastně pouštěl tenkrát od těch 6 let vlastně celý dětství. Se mi to moc líbilo a dneska v tom i hraju, no, tu princeznu už. Takže to za to v lásku. Ano, ano, A já mu hraju prince k tomu, jo. Můj prince. Chcete se podívat. Je to krásný. Je to... No a tak mi bylo taky měl zajímavou cestu, k Cimrmanovi jste se vyučil jako automechanik? Automechanik, no. Dobrý. No, dobrý. Jako... Teda to automechanik se mi nelíbil, no, protože se mi nelíbilo furt ležet někde, tenkrát ještě nebyly zvedáky za mý doby, co zvedli to auto do vejšky, takže jsme museli ležet na zemi pod tím autem a to se mi nelíbilo. Tak, tak co potom? Tak jsem šel studovat strojárnu na vysokou. No. A tom se mi jaký nelíbilo. Tak. Tak pak jsem různýma peripetiema skončil jako kulisák v divadle Jary Cimrmana v 80. letech. Ale jste taky elektrikář, ne? Já jsem... Tam je to samé od... Můj bratr, ten studoval strojárnu a viděl jsem, on je o 7 let starší, takže on viděl jsem, že furt musí rýsovat každý víkend. Tak já jsem říkal, že bych radši dělal tu elektriku. To byla stejná škola, ale jenom jako silnoprout. A tam bylo těch rusů malinko, takže to bylo dobrý. Takže jsem vystudoval silnoprout a pak jsem vlastně pracoval jako elektrikář asi rok, ale to se mi moc nelíbilo taky, líst po stožárek a tak. A, takže jsem šel pak do Prahy, kamarád z vojny měl bydlení, mi umožnil u sebe bydlet na Hájích v Praze a já jsem si sehnal jako kulisačení v Národním divadle. Jste dělal kulisáka v Národním divadle, jste prý dokonce spouš... Po půl roce i strojník jsem byl, že jsem mohl zvedat ty stoly a vodníka jsem spouštěl do propadla a tak, no. V Rusálce jste vodníka? No jo, no. Přemysla Kočího jste spouštěl, jak to dopadlo? Ono se to pouští tam takovou pákou a my jsme tam čas popíjeli taky, takže jak mi to uklouzlo, že on jako zpíval dopadl na tvrdu, jako no. Ale... Bylo ale o 3 oktávy níž, tohle bylo moc vysoké. A potom vznikl ten slavný film Konec vodníků v Čechách. No bylo to náročné. Vy jste začal jako kulisák v Národním divadle a pak jste šel do toho většího divadla. No pak jsme nějak se ocitli na Hrádečku, protože brácha vlastně si vzal za ženu Sylvii Krobovou a Andrej Krob, režisér divadla Na tahu, má na Hrádečku chalupu s Havlem, takže tam jsme začali jezdit. A on tam zrovna zkoušel Horský hotel. Tak mě tam, šlo, nějak jsem slyšel. Tak mě tam... No, on potřeboval někoho, kdo by vykopal jeviště ve stráně, no. Tak jsme se dostali k divadlu vlastně, no. Tak. Vy jste vykopali jeviště? Několikrát, no. Na 4 místech různě, no. Vždycky říkal, tady to není ono, děláme to jinde, no. No ale to bylo v průběhu třeba, nevím, 5 let, 6, no. Vy jste museli celou zahradu, no, abyste si mohli zahrát. Když se tam dneska lidi přijdou podívat, tam jsou ještě vidět ty zbytky těch jevišť a to jsme všechno dělali s Petrem Krumpáčem a lopatou, no. A za to jsme dostali taky první němý role tam. V tom Horském hotelu, tam jsme jenom tančili a šeptali si do ucha a smáli se, jako. A šlo vám to? No museli jsme vypít asi několik paňáků vždycky, protože jsme se strašně styděli. Uchodem, Andrej Krom říkal Krásnovici, že si půjčuje z divadla Jary Cimrmana kulisáky a vrací herce. To je pravda. To je pravda, no, ale jako na herce spíš teda, no. No. Protože
nikdo není herec, že jo, v divadle Jary Cimrmana, ale... Kazí se to v poslední době. Teď se to kazí, to je pravda, no. Tudle jsme hráli Švestku a hráli s náma na jevišti dva profesionální herci. Fuj. Josef Čepelka a Mirek Táborský, no. Ale tak moc nám to nekazili, šlo to. Se to... Když on tam ještě hraje ten Vetchý, že jo? Vetchý, mladej fotek. No. Ale což jsem se stává rád chodit do toho divadla. Ale to se tam celkem takhle kazí. A, no ale tak mimochodem, když si vzpomenu na roli Podruh Bárta. Podruh Bárta byla moje první role, no, v roce 94. A to jste neměl hrát? No neměl, protože oni vždycky se dělali alternace, že byli dva lidi na tu jednu roli, kdyby někdo onemocněl, nebo aby se vystřídali. A už tenkrát bylo takové podezření, on toho Bártu měl hrát taky Jarda Uhlíř. A on je takovej bohem a moc vlastně nevěděl, kdy do toho divadla má přijít. A věděli to už od začátku, takže já jsem tam byl jako třetí vzadu. Jsem tam na hyenu čekal vždycky, jestli přijde nebo nepřijde. A on většinou nepřišel, no. Tak ho pak dostal několik výstrah a pak ho Zdeněk jako přátelsky vyhodil. To bylo tak, jak jste byl tak jako tehdy nervózní. Co to bylo za to představení, když jste byl tak nervózní, že jste si pořizoval na úvod? No to byl ten záskok, protože to byla moje první vlastně, ne mluvená, no u Cimrmanů první mluvená role a ještě v tom semináři jsem měl číst Hamleta a mě se tak třásly trémou ruce, že jsem si musel koupit takový tvrdý desky, který jsem si opíral v břicho a takhle jsem to tam držel. Přetrpěl jsem to tu chvíli, no. Tak ještě pořád máte tvrdý desky? Nemám, no, dokonce se dokážu napít i vody, podívejte, jo, krásně. To bych tenkrát asi nedokázal. Vy jste to měl podobně, vy jste začínal, první role byla velká ve Švestce, ne? Ve Švestce, ale předtím už jsme vlastně hráli s Andrejem Krobem, my jsme měli každý rok premiéru na Zábradlí v divadle, takže veškerý volný čas jsme věnovali právě zkoušení vždycky Havlových her a jednou jsme hráli taky Tři sestry na Zábradlí. Vždycky 1. listopadu byla premiéra a celý rok se zkoušelo. Takže tam nás vlastně, tam jsme se otrkali u toho Andreje, no. Takže tu už jsme měli za sebou hodně premiér a pak nás vlastně nasadili. No, ale všem ano, to je něco jiného, že jo? Ale... Ale tu Švestku tam už vlastně napsali pro nás tu hlavní roli toho Patky, ale taky to nebylo zadarmo, tak jako jsme museli překopat jeviště na Hrádečku, takže se Láďovi Smoljakovi jsme museli odstěhovat několik starožitných kusů nábytku. Ta komoda to byla. Ta komoda, no, když si na to vzpomenul. Taková dlouhá točitý schodiště, no. Ještě dneska mě bolej, no, ty ruce z toho. Bylo strašné. Rozdíl. No, ale... Byli na tý jako kulisáci na divadla. Akorát jste asi netušili, jestli to týká i soukromých iniciativ od zakladatelů. No jasně, no, ale tak, takhle tak to... Tak to prostě je, no. Co za představení, jak jste měl takové to krásné okno hned, myslím, úplně na začátku? Ve Švestce. No to byly nějaký, se hrály dvojáky tenkrát ještě a bylo tam nějak hrozně lidí, o přestávce všichni jako se bavili a tak a najednou začínáme, jak jsem běžel na jeviště a tam mám říct, jako, já nevím, není to špatné povolání tohle vychtrování a pokračovat, ale já jsem nevěděl, co dál najednou. V okno. Tak jsem říkal, tak pardon, a šel jsem se podívat do textu a tam jsem se přečetl a pak jsem se vrátil. Už to bylo dobrý, ale Láďa Smoljak tenkrát mi vynadal, že no tak řeknu, že jdeš promazat koleje nebo něco, ne? Ne, že to rovnou takhle. No ale mimochodem, když jste změnil dlouhý, široký, krátkozraký, já jsem slyšel, že vy tam tu roli berete velmi vážně, že na každý představení se oholíte a ostříháte. To mě přišlo. No to ale se holím. No. A hubne taky. Ne, stříhám se hlavně na Bierhansle, protože tam mám jakoby dělat Bierhanslova mast na lisinu pas, takže tam jsem ale... ten postižený brunet. No. Ale v té pohádce. A já jsem bejvalý brunet. No. Jo. Ale v té pohádce ještě on má takový kostým, který má tu blůzu má na suchý zipy. A on, když někdy hodně dejchá, tak je slyšet, jak ty zipy praskají. To je strašně těžké. To bylo před rokem, ale no jo, no, teďka už je to volný krás. Ale tenkrát jsem měl trochu víc kil, a takže... Opravdu... Já jsem slyšel, že jste kostýmy dědil u Brucknerovi s Vondruškou, což jsou jiné konstituce. To taky, ale tu už mi Marček hodně nechal udělat větší kostým do té princezny. Já mám známou Krejčovou, no. Tak... Ale i ten byl malý nakonec, takže...
jsem musel trochu zubnout, pak zase. A zase vy, kdo z nás to koupil, ty punčocháče i tomu druhému, to taky hezky. Já, protože já se stydím. Já se stydím, no. Já jsem jednou na chalupě v Pelgřimově dostal za vyučenou. Já jsem tam šel v monterkách, protože jsme něco opravovali tam na ty chalupy, jak jsem šel do nějakého dámského zboží tam, že chci bílý punčocháče. A ona říkala, a jak velký asi? A já jsem říkal, no na mě. A ona tak na mě koukala, já jsem říkal, ale ne, já hraju prince. Tak to nemáme, naschledanou. Takže vám Petr kupuje, Petr se nestydí. Já se nestydím, já řeknu vždycky prostě největší a nejsilnější bílý punčocháček, který mají, tak koupím dvoje a je to ono. Jasně, a do kostýmu už teda nemusí hubnout, už máte ušitý od kamaráda lepší. No, musel jsem zhubnout, protože jsem... To třebíčská výzva no, byla, že? Řekněte třebíčskou výzvu, no, nestýte se. Byli jsme v Třebíči, to je už kolika, rok a půl asi zpátky, a já tam jsem vystupoval v roli Radeckýho, ano. A ten má normálně bílou uniformu, ale tu už jsem nezapl, tak jsem si počil od Geni z Liavce takovou červenou, takže mi vždycky se pak smáli, že vypadám jako hasič, ale... Ale i ta už mi byla malá tenkrát před rokem a půl, takže hrozilo, že se to roztrhne, jako, no, když se tam jako na fuku. A tak mi Zdeněk Svěrák vyhlásil třebíčskou výzvu, že musím 15 kilo schodit. No. Za rok? No, on řekl, mi nedal termín, ale pak až mě uháněl, jako, tak až... A opravdu to pan principál chodil a kontroloval, jo? Teďka no, bylo teďka vážení na podzim mě no. Slavnostně převážil. Jako a... mají baletky v Národním divadle. Ano, ano. Padej na váhu. Takže vyhlásil, že je splněno. No. Tak. Vy máte opravdu převažování na začátku divadelní sezóny? Ale máme... Já. Máme... Jenom já. Ale ona ta váha je docela dobrá, ona se dá jako předpřipravit. To. No, já nevím, jestli to nemůže být tím, já jsem se jde dočetl, že vy máte takový rituál, jak ty herci jsou takový pověrčivý před představením, že máte takovou malou troubičku. Já mám takovou krásnou... Z Lidlu. Myslím, že není z Lidlu, ale... Já jsem někdy četl, že z Lidlu, to mě zaujalo, že tam podávají podprsenky a mikrovlnky. Ne, tady to není mikrovlnka, to je malá troubička za 500 a ta perfektně upeče všechno úplně. Tam se dá nastavit až 230 stupňů, to je perfektní. A vy si před každým představením upečete nějakou dobrutku. No, většinou si něco upeču dobrýho. A vy se divíte, že toho Radeckého nedopnete? No ne, ale to je kvůli hubnutí, že se musí víc jíst, aby se hublo. No. Aby se pak nejedlo v noci, jako, takže lepší před tím představením no, se najíst. Co peče? Různý masa. Masa. No, ale... A dá nám je ochutnat někdy. No, ale, tak... Ale ty také pečeš maso. Já taky pečeš. Takhle vy to tam máte přísný v divadle. No, krásný to je, ne? Jo. Že jsme posilnění pak takový. Jo, já to úplně chápu. Já jsem někde našel, co říkal o vás Zdeněk Svěrák. Zlatý člověk, spolehlivost a obětavost sama. Ho! To dobytí severního pólu hraje roli po Ladislavu Smoljakovi. Kdyby ten ho viděl, byl by víc než spokojen a žálil by. To se mi líbí, teda. To jsem ještě neslyšel. Možná chtěl našvat Smoljaka. No ale ještě, když jsme u toho, já jsem slyšel, že vy teďko, když možná proto pan Svěrák vás mluví tak hezky, vy mu prý děláte šoféra. Dělám, no, to je pravda, no, že mám na to šoférskou čepici, to mi Bruckner na ten, já nevím, jak se to jmenuje, na ten štítek mi napsal francouzsky chauffeur, šofér, jo. A já buď jezdím v obleku, anebo, když to je takový ležernější, tak mám takovou koženou bundičku, a vykáme si, on mi říká křestním jménem Marku. Marku, víte, že jste překročili rychlost? A promiňte, pane řediteli, já zmírním. A když přijedeme, tak mu odebřu dveře a to, no, někdy mu pomůžu i s taškou. No, tak to. Ale máš ji obou stranou? Ano, to je pravda, já ji mám obou stranou. To by taky udělal Bruckner, protože tohle se mu někde v Budějovicích udělalo trošku nevolno. Zdeňkovi, tak jsme jeli do nemocnice, aby mu udělali EKG, takže Bruckner mi ze zadutý čepice udělal červený kříž, takže já to jenom dotočím takhle a jsme sanitní vůz. No. Už se nedivím, že se u vás divadle žertuje, že když vezete pány, jako je Svěrák, Čepelka a Bruckner, takže se říká, že vezete pozdní sběr. No, to... Krásně to máte. A vy tam máte fakt krásný vztah. Vy jste si nějak byli za svědky, ne? Marček by byl za svědka. Já jsem byl za svědka, no. Já jemu ne.
No. Ale vy jste se zajímavý, máte americkou ženu, že jo? Já mám Američanku, ano. Jak jste, vy jste nějak prý v kurzu se s ní seznámil, že jste ano, tak dlouho na ní chodil na její hodiny angličtiny až... Ne, to bylo hned. Tam byl... to byl jediný kurz, který měl přes den jako kurzy. Jak byly večerní a já jsem potřeboval, protože večer jsem byl v divadle vždycky, abych mohl chodit přes den. Takže to byl jediný kurz tady angličtina Express někde u Míráku. A tam jsem se přihlásil a vidím po schodech schází taková krásná holka mladá. No tenkrát. A... No tenkrát. A... Zimmerman to gentleman. Pak jsem si sedl do té učebny. Už by vám nesvědčil. Pak jsem si sedl do té učebny a ona přišla, tady ta krásná holka přišla jako naše učitelka. Tak jsem se okamžitě zamiloval a během měsíce jsem uměl anglicky, no. A pak jste ji teprve pozval na rande. No ne, už jsem ji pozval jako do čajovny, tak různě tenkrát se chodil do čajoven v těch 90. letech, takže jsme chodili po čajovnách se slovníčkem a domluvali jsme se a no a pak už jsem jí... Co jste jí říkal? No to já už se nepamatuju, ale jak v podstatě jsme začali chodit spolu. Ale ruka v rukávě byla, až když hrál hlavní roli Hugo Plutka v Zahradní slavnosti, pokud si pamatuju, a blahopřál mu Václav Havel, tak to... Jo, to zafungovalo. Zafungovalo. Jo, myslíš takhle. Tam se to tak bylo. A bylo pozvání na sladu. Vy máte taky zajímavé děti, které jsou sportovně nadané. Ano, ano. Syn Andrej, ten už je dvojnásobný mistr světa v powerliftingu. Hezky. A už je teďka v důchodu, teda ve svých 21. Takže jako chodí cvičit, ale už nesoutěží. A dcera, ta byla loni, se stala mistrní světa v powerliftingu zase. A jsou šikovní, no. To jsou teda dobrý. A už to taky nechávají, jo, nebo? No, ona už nechce asi soutěžit, ale jako cvičí dál, samozřejmě to baví, jako a tak. A kope dobře, jako šikovná. Jako k tomu jste je vedl, aby byla šikovná, aby dobře kopla? No, tak to nevím přímo takhle, ale... Ale podařilo se to každopádně. Mimochodem, máte své oblíbené hry? Protože hrajete skoro ve všem, Zimmermane. Já hraju ve 14 hrách a mám oblíbenou právě tu princeznu v pohádce, to je pěkná. Nebo jasně. Vězně v Hospodě na Mítince a tak, no je to, oni jsou všechny pěkný, no. To určitě, ale tak já jsem myslel, já jsem někde slyšel, že nejlepší jsou takový, kde se hraje málo. To mám rád já. Jo, který? To je Blaník třeba, tam někdo ani nepostřede, že tam taková postava je, jo. On se probudí a řekne, že se jde podívat mezi lidi a oni mezi tím hrajou a já pak přijdu na konci s pytlem kuželek a to je všechno, no. A druhá, a to je ještě oblíbenější, no tu jsem taky přišel, bohužel, je Lijavec, kde jsem hrál mlynáře a ten přijde na konci, lehne si do postele a usne. A pak se probudí a vykadí se do nějakého prostěradla a to skončí, no. To je ta oblíbená. Ta oblíbená, no. Teďka tam děláš ale správcovou. Teďka dělám správcovou, no. Tak právě, že jsem o to přišel. Pěkná, no. Ale je. Máte tam samozřejmě samý krásný... Tam je obdivuhodný, jak dlouho už divadlo Járy Cimrmana vydrželo. A vy na to máte zvláštní teorii, proč vydrželo to divadlo Járy Cimrmana tak dlouho? Já ji nemám. Jo. To nikdo... No nemám tu teorii. Tak ji řekně, tak divadelní teorie je? No není, já myslím, že se s tím lámou hlavou různý opravdu divadelní věci a že to nikdo neví, jako proč to je tak pořád oblíbený mezi lidma. Já jsem slyšel, že to divadlo vydrželo tak dlouho, protože v něm nejsou žádné ženy. Jo takhle, no tak to jo, ano. Asi to bude jeden z těch... Tak to je logické. Z těch důvodů to bude jeden určitě, no. Ale proč je tak oblíbený? No to, ale, no, tak to... Tak ale z vás to musou dát hvězdy, ne? On, tak potkávají asi, vás asi, ne, lidi po ulici a... Už se to... Potkávaj, no, ale bohužel si mě pletou s Bobem Kleplem. Tak... Co vám říkají? Tak tuhle jsme přijeli někam do toho, do Kolína a přijel Joska Čepelka a ptal se, už jsou tady Cimrmani? A oni říkali, jo, už je tady technika a pan Klepl. Tak já myslím, že třeba mladé dívky, protože na Cimrmani neustále chodí mladší a mladší publikum. Kde by chodil to starší? No jo, no tak to je zase... Tudle taky na mě mrkala v autobuse nějaká dívka
A tak jsem taky tak jako to... Tak přišla, nehrajte v divadle, já říci Verman. A jsem říkal, no, hraju. A ona říkala, a nevíte, kde bude Vojta Kotek? To máte podobně? Podobně, no. Většinou chtějí lístky. No. Většinou, to je vyprodáno. Kolik tak ještě bude, kolik dáváte divadlu Jary Cimrmana? Tak já mám 10 let do důchodu, takže tak 10 let, no. Říkám Zdeňkovi, že musíme 10 let hrát ještě, aby se já dočkal důchodu, no. Tak to je ale dobrý, ne? 60letí bude v roce 26 teďka, nebo 27, o tom se vedou spory. To nikdo neumí spočítat. A protože knížku jsme vydali k 50letí v roce 16 a Milan Čepelka furt tvrdí, že to má být 17 a opravdu jsou dva tábory, který tvrdí jedni, že to je v roce, že to bude v roce 27 a druhý 26. No. Vladimír Koroc říkal, já jsem to doma počítal na prstech, abych se nespletl, jo, těch 50 a vyšlo mu 2016, no, takže to... Počkej, 16. No, když bylo 50 letí. Takže prostě někdy to oslavíte? Jo, to určitě, no. Slavíme každý představení. A těch ještě hodně moc. Já vám děkuji. Petr Heidinger a Marek Šimon. Našimi dalšími hosty byli Tomáš Necháček, Tomáš Trapo a Agáta Krištínková. Tomáš Necháček, Tomáš Trapo, Agáta Krištínková, Petr Heidinger a Marek Šimon.